Tak Stando, nastal den D, Slavia první trénink před novou sezónou, první sraz, jaké jsou tvé pocity? Tak pocity, jsme všichni rádi, že jsme se tady sešli a že se můžeme připravovat na ročník, který bude v první lize, to je ta první věc a ta nejdůležitější pro nás, pro všechny samozřejmě, takže jsme určitě rádi, že Slavia v první lize pokračuje, dostala licenci a můžeme se chystat na další ligový ročník a co se týče těch pocitů, tak já si myslím, že všechno probíhá zatím tak, jak má. Já věřím, že to mužstvo se dá znova dohromady a budeme bavit a diváky takovou hrou, jako jsme ji bavili aspoň na jaře. Co hlavně rozhodlo, že se rozhodl ve Slavii ještě zůstat? Tak určitě to, že po skončení sezony mi, nebo po rozmluvě s Michalem Petroušem, trenérem, který chtěl, abych pokračoval, to samý s vedením klubu, který chtěl, abych prostě v té kabině ještě zůstal, tak prostě z mé strany jsem zdravý teďkon, takže byla jednoznačná odpověď a jsem rád, že jsme se prostě ještě na rok domluvili. Jak moc, myslíš, bude chybět Martin Vaňák a Karol Kysel, kteří byli vlastně v té uplynulé sezóně velkými oporami Slavie? Tak samozřejmě, že chybět budou jak v kabině, tak samozřejmě na hřišti, protože to byly oba dva jak charakterově, tak samozřejmě po fotbalové stránce vynikající hráči, ale to fotbal přináší, někdo přichází, jiný odchází, to se nedá nic dělat. Na druhou stranu ten zásah zase do toho hráčského kádru není takový. Já jsem rád, že zůstal Zbyňa Pospěch, Lukáš Jarolím, David Hubáček, takže pár starších kluků tady zůstalo a já věřím, že je teprve začátek vlastně té přípravy, že ještě nějaký doplnění kádru může být a že to mužstvo bude solidně připravené na to, aby jsme se prostě na podzim byli o ty, řeknu, nejvyšší příčky. Nicméně Martin Vaňák ve Slavii zůstává jako trenér právě mládežnických golmanů od žáčků až po dorostence, takže asi je pravděpodobné, že se na vás do kabiny bude často chodit dívat nebo pozdravit vás. Tak to 100% určitě se na nás přijde podívat a na druhou stranu jsem strašně rád, že Martin tady zůstává v roli brankářského poradce, když to takhle řeknu, protože opravdu těch zkušeností má spousty a byla by ohromná škoda, kdyby prostě takovýhle kluk ze Slavie odcházel a já jsem rád, že bude pokračovat a bude vychovávat takový brankář, jako byl on aspoň. Zbyňku, ty jsi ještě před začátkem letní přípravy Slávy upsal na 3 roky. Co tě k tomuto kroku vedlo? Proč jsi rozhodl spojit nadále své služby se Slávií? Tak samozřejmě za prvé tam byla viděna toho, že nebo respektive vrácení toho mého manka, když jsem dostal šanci od Slávy zase pokračovat a dostal jsem tu šanci tady od Slávy, tak jsem chtěl to svým způsobem vrátit a i když jsem měl spoustu nabídek nebo neříkám spousty, ale pár jich bylo a i konkrétních, tak jsem se rozhodl tady pro Slávy a chtěl jsem, protože s klukama nám to celkem vyšlo to jaro, takže jsem chtěl pokračovat tady a věřím, že nám to bude šlapat i v další sezóně a budeme hrát ty nejvyšší příčky, protože Slávie jako klub by měla hrát o nejvyšší příčky, navíc o titul, takže si myslím, že to byla dobrá volba. Zbyňku, na jaře si vstřelil 7 branek, z toho ještě 2 v Jablonci. Téměř regulární branky ti nebyly uznány, čili střelecky se ti velmi dařilo. Věříš, že jsi to přenesl i do té nové sezony? Tak je pravda, že paradoxně to byla moje nejlepší sezóna, když jsem vlastně střelil nejvíc branek za sezónu, takže respektive tady za půl, takže střelecky se mi hodně dařilo, ale určitě to nebyla jenom moje zásluha, ale celého týmu, takže já klukům děkuju a věřím, že se to přenese i do této sezóny, protože ty góly jsou důležité, jak nejen od všech hráčů, tak i útočníků a od nás se to hlavně nejvíc čeká, takže věřím, že to bude šlapat dál. S čím by si byl spokojený po skončení této sezony 2011-2012? S jakým místem, na kterém by Slavia skončila, nebo s jakým umístěním? Tak samozřejmě spokojený by byl asi, kdybychom získali titul, ale to je ještě hodně daleko, ale myslím si, že na to tady ten tým má a věřím, že tak, jak jsme hráli na jaře, tak věřím, že to přeneseme i na podzim a věříme, že všechny ty problémy, které byly, jsou pryč a že nám to ještě k tomu víc pomůže a já chci tady hrát o přední příčky, proto jsem tady s tím šel a já věřím, že budeme hrát.